Ráno zbudil mě budíček, co koupil mi můj děda Pepíček. A já říkám si, proč ty budíčku tak zvoníš? A děda Pepíček, co stál, řekl, a co ty čumíš? Vstávej, kluku, hop a hop. Hned jsem si řekl, ptačí zob by nebyl po ránu dobrou snídaní. Možná bych měl sníst 6 laní a jednoho jelena. Možná i laňku, co do zadku byla střelena. A nebo nějaké malé prasátko. No, tak přisolím ho drobátko a vrazím do něj meč. To je snídaně, heč. Snad by bylo lepší přidat trochu slaninky. Kam loni to mám nasypat? Snad. Nepůžu to. Kam lani ho mám nasypat? Ne, no. Já tu vidím ty 2 truhlíky, tak nasypal jsem je tam. Ty krávo. Ty krávo. Igor tu brzo zbude sám. Ale vraťme se k mojí snídani. A vraťme se k mojí snídani raní. No ty vole, to jsi mu pomohl. No tak zavolám si na tu starou paní. Hej! Pojď sem, bábo. Teď celý. Pojď sem, bábo, a ty dětku. Není tady už nic k snědku, snad jen jelen pečený. Ty, náš otesánku řečený, ty bys držet měl dietu. Pojďme slušně, prosím vás, trošku pietu. Skočím si koupit spíš něco ven, obleču si bundu. Nechci víc prostý, tak volím teď, zda vybrat slovo.